Dobrý den, dámy a pánové, tady vás vítá Bartik 7 a dneska si zahrajeme hru Colors. Omlouvám se, já mám strašně nahlas zvuky, tak počkejte chvilku, já si jenom stěším zvuk, ano. Ok, už to máme stišený, tak jdem hrát. 2. Ok, máme karty. A jdeme na to. 8. Jo, jinak v české verzi se tomu téhle kartní hře říká Uno. Kdyby z vás někdo nevěděl. Kvůli tomu si všichni musíme brát karty. Jak? Tu. Bé. To máš za to ty. Co dáme? Dáme další plus dvě kartičky toho. Možná trošku naštve, ale mě to nevadí. Ne, mě si říš. A máš to. Jo, a tady jako barvu mám dávat. Ach jo. Doprčit jsme se budeme do nekonečna brát, nebo co zase? OK. Trochu jsme ho zbrzdili. Uf. Hej, seš pod... Kdo se změnil, chlapečku? Ale na mě nemáš. Ups. Pšt, prosím. Co? Jak se říká Uno? A jo, řekl Uno. Hej! Jak se říká Uno? Jak to mám udělat do prčic? Jak mám říct Uno? Ok. Ale zkusíme to ještě jednou. A uvidíme. Hej. Aha jo, to je modrá. To mi ale nevadí. Červenou dáme. Červenou houseboxácku. Tak. To je divný. Proč má se mi dobrý karty?
cacul. Jak mám dopr... říct to uno? Ach jo. Máš smůlu. Aha, ještě hraju já. Jo, osmičku máme. Sedmičku nemáme. Ježiš, domone. Tady farmíme ty karty. Jež tam mone. Ne, nemám tady, ne, nemám. Tak dáme zelenou podle menta. Ne, my jsme promeškali ty jedničky. Ach jo. OK, a co teď? Jo, tady mám pětku, proto mě to nešlo. Hehe. Tak a máš to. Co? A jo. Nevím, to je divný, ale okej. Okay. To je nekonečná hra tohleto. Tak, OK, dámy a pánové, já myslím, že by to pro tento díl stačilo. Budu strašně rád, když dáte like. Budu moc rád za každý komentář. Pokud mám v této nekonečné hře pokračovat, tak mě určitě napište. A pokud samozřejmě máte nějakou dobrou radu, jak mám říct to uno, tak mě tak budu strašně rád, když to napíšete. A jinak za chvilku budete mít název hry, tak si počkejte na teď. A tady máte název hry. Tak se prosím, hlavně prosím napište do komentářů, jak má v tyhle ty hře říct uno. Já se s vámi pro tento díl loučím a zatím naschledanou.